Zdravím vás společně s ředitelem Jiřím Duškem. Jiří Dušek, ředitel Brněnské hvězdárny a planetária. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, buď zdrav. Čau. Já jsem už definitivně se rozhodl, že vybrakuju váš jako obchod se suvenýrama. Dneska mám modré tričko. Mm-hmm. Budeme se bavit o modré barvě. Aha. To je jasné, to je naše atmosféra, to je celý. No, tak jako proč je obloha modrá, že jo, třeba jako. No a proč vlastně, no to je taková tak zvláštní fenomén, který vlastně dlouhou dobu nebyl jako vysvětlen a souvisí to v podstatě s vlnovou povahou světla. Aha. A jde o to, že vlastně všechno, co kolem sebe vidíme, nebo jako to, ten svět kolem nás určuje vlastně slunce, přítomnost slunce, které je jako vlastně největším jakoby zásadním zdrojem zářivé energie a to je ta energie ve viditelném světle, viditelných fotonů. No a vlastně to slunce jako takové je bílé, vlastně svítí bílým světlem. My ho sice kreslíme jako žlutý, když někde jako chceme znázornit, ale když si vezmeš nějaký neutrální filtr a zeslabíš si to oslněvý slunce, tak vidíš, že je bílý, ono vlastně není žlutý. No ale když se vás zapadá, tak je žlutý, nebo oranžový. To červené až někdy. Tak, ale asi to není tím, jako, že by zoranžovělo, že jo? To asi, asi musí být příčina nějaká jiná. U nás nezhasíná, ono o pár set kilometrů dál nezapadá. Ano, a tam vypadá tam jinak, že jo? Ano. Takže to asi bude spojeno se zemskou atmosférou, že jo? Jako, s čím jiným by to mohlo být. No. A vlastně jde o to, že jak to světlo prochází skrz tu zemskou atmosféru, tak naráží na náhodné zluky atomů, protože vlastně, že náš vzduch je vyplněn atomy a molekulami a oni se k sobě občas přiblíží na nějaký zlomek sekundy, takže vytvoří jako taková malá jadérka a zase se oddálí. A jsou to fakt jako zlomky sekund, přitom se neděje nic zvláštního, prostě se mu také k sobě přiblíží, ale protože je to samozřejmě obrovský objem, tak jako vlastně pořád jako mezi náma a sluncem je spousta těchto jadérek. Jako. A na těch náhodných zlucích molekul se to světlo rozptyluje. Jo. Ten foton prostě, když jako narazí, tak jako vlastně potom letí nějakým jiným směrem. Jo. Někteří samozřejmě pokračují zase jakoby rovně, a někteří se třeba i vrátí nazpátek k tomu slunci, někteří doprava, doleva, nahoru, dolů, to je jedno. No a vlastně ten proud toho bílého světla, tak vlastně, že světlo není bílé, ale je složeno z různých jako fotonů, různých vlnových délek. Dá se to rozložit skleněným hranolem, že ten proud světla, nebo duha, vodní kapky, že jako, takže vlastně je to vlastně směs různých jako fotonů, různých vlnových délek. No a ono se ukazuje, že na těch zlucích molekul se lépe rozptylují fotony modré a hůř fotony červené. Takže co to znamená? Jak to světlo prostě sluneční prochází atmosférou, tak tam ubývají modré fotony. A čím větší dráhou to ovzduší projde to světlo, tak tím víc těch modrých fotonů ubyde. Takže když to slunce zapadá, takže nízko nad obzorem, takže se vlastně děláme skrz jakoby velmi dlouhou jako cestu atmosférou, tak vlastně to slunce nezčervená, ale je odmodráno. Jasně. Tam ubydou ty modré fotony. Ano, ta atmosféra nám odfiltruje tu modrou a zůstávají jenom ty červené. Proto to slunce je jako, samozřejmě někdy víc, někdy míň, takže záleží na tom, jak je atmosféra zaprášená, taky a tak. Takže vlastně proto má někdy tu žlutou barvu a někdy fakt až krvavě červenou, protože už tam zůstanou ty červené fotony. Jo? No a tyhle ty modré fotony se nestratily. Že? Ty jako vlastně obarví tu oblohu kolem do modra. Proto je obloha modrá, je to rozptýlené sluneční světlo. A z té důvody vlastně modrý moře, že jo. Modrý moře, voda je průhledná, že když naberu vodu z moře, tak nemá modrou barvu, že jo. To je vlastně modrá barva, která svítí z oblohy na moře, tak proto je moře modrý. A to moře tu modrou odráží? Ano, v podstatě ano. To je, a atmosféra sama o sobě taky vlastně nemá vůbec modrou barvu. Ne, tím, jak to filtruje, to vypadá. Ano. Takže to, že my jsme modrá planeta, je dílo slunce, ne ano, naší atmosféry. Ano. Nebo to jasně tato způsobuje, ale tu barvu tam dostává to slunce. Vlastně, ano, tak proto vlastně, takže když zapadá slunce, nebo vychází slunce, nebo zapadá, vychází měsíc, ten je taky oranžový, tak vlastně to není že oranžové, ale odmodrané. Mm-hmm. Správně by se mělo říkat, jo. Obloha je díky tomu modrá, voda je díky tomu v oceánech modrá a třeba když si uděláš fotku nějakého vzdáleného pohoří, tak ty hory v dálce jsou lehce do modra. No to je proto, že vlastně cesto mezi námi a těma horama jsou ty modré fotony a část jich přiletěl k nám od sluníčka, takže to sluníčko tam nebo ta atmosféra, ten rozptyl toho světla tam přidává to modré fotony navíc. Takže tam to jakoby zase je, tam je to skutečně teda zmodrání, že jo? Tam je to zmodrání. U slunce to je odmodrání a u těch věcí to je naopak přimodrání. Jako, to jo? Je úžasné. A je velmi jednoduchý experiment, můžeš si to zkusit.
Jsem s ním. Vezme si kádinku s vodou, zase jako nějakou baterku a také ze spodu do té kádinky svítíš, tak aby vlastně to světlo šlo skrz tu kádinku. Nalije se tam voda a dáš tam tak jednu, dvě kapky mlíka. A fakt jako kapičky mlíka, zamícháš to. No a vlastně tuk v tom mléku vlastně vytvoří v té vodě taky drobná jaderka, na kterých se rozptýluje to světlo. Takže když ty svítíš to baterku, která svítí bílým světlem, tak si můžeš všimnout, že to světlo, co potom víš na stropě, jak se naoranžovělí a naopak ten roztok jako začne jako být na modrý. Světle modrý. Je to velmi jednoduchý experiment. Jako tak. Ale se to dá udělat jinak, jako pomocí nějakých chemikálií, tam je to potom ještě lépe vidět, ale takhle je to docela jednoduchý, s pár kapkama mléka do kádinky s vodou. Skvěle. Můžu se tě ještě zeptat na takovéto veliký měsíc zapadal. Dneska je obrovský měsíc. Podívejte na to. No, tak to je taky jednoduchý, že jo. Jako to se většinou, když je úplněk, že vychází, tak jako lidi mají pocit, že u obzoru je ten měsíc obrovský a pak když je vysoko na tom obzoru, tak je malý, no. Tak je takový jednoduchý experiment, určitě lidi mají doma vysavač a mají takovou tu trubku od vysavače, že jo? Tak si vezmu si tu trubku od vysavače a podívat se skrz to rouru na ten měsíc, jo? Podívat se, jak je velký v té rouře. Jo? A pak o několik hodin později, když vystoupá nahoru, víš, tak zase se podívat na ten měsíc a zjistíš, že je pořád stejně veliký. Aha. Jo? A, takže je to iluze. Je to iluze, která není teda přesně vysvětlena, proč se nám měsíc u obzoru zdá větší. Určitě se to odhrává tady v hlavě, jo? A jsou takové různé teorie. Mně připadá nejzajímavější to, že vlastně díky tomu, že na u obzoru vidíme i pozemské věci, o kterých víme, jak jsou veliké, tak nám ten měsíc připadá vlastně stejně veliký jako třeba blízký strom. Jo? A když je jako potom ten měsíc hodně vysoko na tom obzorem, tak tam už kolem něho nevidíme ty pozemské předměty a proto se nám jakoby psychologicky zmenší. Ale on je pořád stejně veliký, nic se z ní neděje. Dobře. Takže je to taky taková hra psychologická. Tak já ti děkuji pěkně. Ráda se stalo. Zdrav, ahoj. Zatím ahoj. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj u příštího vydání.